Holubice, kde právě jsme, vám mohu vřele doporučit, protože tady sám bydlím. Je to skvělé místo, pokud už rodinu máte nebo o ní uvažujete. A byt s předzahrádkou, který vám chci dneska ukázat, je pro vás jako stvořený. Zkuste si představit, jak se probouzíte do slunečného rána, otevíráte dveře na terasu a do nového dne vás vítá vůně čerstvé kávy a zpěv ptáků. Zní to dobře? S tímto bytem 3+KK se to může stát skutečností. Je prostě stvořený pro rodinný život. Velkorysý obývací pokoj spojený s kuchyní a vstupem na zahradu je ideálním místem pro společné chvíle. Ať už vaříte, hrajete si s dětmi nebo jen tak relaxujete. Dva samostatné pokoje poskytují dostatek soukromí. A co teprve ta koupelna? Velká, s vanou i sprchovým koutem. Ráno se tu vystřídá celá rodina bez zbytečného stresu. Když vyjde sluníčko, stačí otevřít dveře na terasu a ocitnete se ve svém vlastním zeleném království. Předzahrádka je velký bonus navíc. Ideální pro letní grilování, dětské hry nebo jen tak pro lenošení s knížkou. Za ta léta i živý plot garantuje naprosté soukromí. Neváhejte a přijďte se podívat sami. Třeba právě tady začíná nebo pokračuje váš šťastný příběh. Najdete u nás sportovní i kulturní vyžití a je tu lékař i zubař. Za ostatní můžete zajet do Prahy, Kralupy nebo Kladna. Je tu spoustu příležitostí k procházkám i výletům po okolí. Obec má dobré dopravní spojení s Prahou. Na metro A se autobusem dostanete za 25 minut. Autem jste tam za 4 hodiny mimo špičku. Jestli se vám líbilo, co jste teďka viděli a chtěli byste se přijít podívat, tak mi dejte vědět a domluvíme se na prohlídce. Jmenuji se Láďa Jandáček a těším se na vás.